Clown shit. Takže čus lidi, vítejme vás u tohohle z toho dalšího videa. A dneska, jak můžete vidět, tak si opět zahrajeme Team Fortress. A zahrajeme si něco, co jsem třeba Capture the Flag. Koukneme se na servery. A dáme si někde, kde jsou lidi. Takže třeba sem. Tak a continue. A jdeme teda k Blue, protože jim tam nemůžem, a dáme si Pyra. A nevím vůbec, co je za mapu, kudy mám jít. Pojď. No asi tudy. Jo. Fuck, kam jsem to skočil zás, ježiš, já jsem takový retard. Na kolik je to? 10 na 10, takže bychom mohli někoho potkat už, myslím. Třeba tohodle, ano. Proč jsem ani nešel s tímhle? Já mám jeden HP, už nemám nic, aha. No. Tak, nevadí, no. Počkám těch 5 vteřin a můžeme zase ukázat, jak se to hraje. U nás na jihu. Jinak když tak, kdyby se vám třeba můj hlas nezdal, když to předpokládám, že snad až tak hrozný není, tak mám rýmu, jak prase. Takže OK, já proč lezu sem, vůbec nevím, takže já jdu zpátky. Tak a už jí dostal. Už jí dostal, no jo. No jo, už mám 2 killy, ne, tak jenom jeden a jeden assist, nevadí. Já jdu za studi, tady to se mi líbí ta cesta, to je super. Už plavu. Tak, a jdeme se je najít, ty zmeťoury. Ten je s náma, jo. No budeme sledovat. A crate ho. Dobrý, už ho nemusím crate snad. Jdeme to cinka. Tak a já utíkám. Už mi to tady cinká, už ne, už to přestalo cinkat a vyhráli jsme. Pod vodou to asi fungovat nebude moc, co? To by mohlo dojít, když je to plamenomet. Ty jsi ale inteligentní, wow! No, OK. Tak to byla první hra, kterou jsme vyhráli. Já jsem ještě... A jo, už jsem umřel, dobře. Mám 1-1. Takže jsem zabil jenom jednoho. Tak nic, no. Kde jsou ty zmeťovři? To mi jaký nemohl. Nejsi si proti mě? Ty, au. Já nevím, já prostě... To jsou spajové, ty jsou zmetci strašný. Ale tady nikdo není asi. Dobrý, jdem vás se mnou. Vezmu si náboje. Ty jo, tady nikdo není nikde. Jo, to už to černu. Au. O, on tam byl za mnou, ten, ježiš, heavy. A to kdybych viděl, tak zdrhnu rychleji, nestihnete říct švec, no, ale já jdu za heavyho taky. Dobře. Tak, nedá se nic dělat. Už jsem umřel dvakrát, jednou jsem zabil, jsem poslední, protože to jinak nejde, abych já nebyl poslední, že jo? Tak. Ty jo, ten nemoc říkají na mě! Ježíš, kolik jsem mu musel ubrat. Bože. Už mu utek, to je jasný, že jo.
No. Tak jako nic moc zatím. To kolik měl života ten blb? Nebo co to měl za to, No, bože. Vyzkouším tady snajpera. To je nějaká sranda, ne? I když nevím, no ale sniper to je taky, to je zlo. Pokud za ní hraju já, tak je to ještě větší zlo, než si můžete představit. Já bych potřeboval někam nahoru. Ty ho chytil někdo! Bože! Vy jste blbý, vy ho necháte utéct. Ne. To za soldiera, protože to bude asi efektivnější do toho útoku, aha. Tak nic, no. Ta, pojďte sem. Tak pojďte. Jo. Oh, teď jsem to udělal blbě. Dobře, je po něm. Jo, je po něm, dobře, za toho mi to jde teď za soldiera. Když se neumím trefit trošku, aha. Tak jsem skončil rychleji, než bych čekal. Ale už nejsem poslední. A nechal si ještě na jedno kolo toho soldiera. Protože jsem s ním docela teď zahrál dobře. Tedy aspoň co si já myslím osobně, jakože jak to hraju normálně, tak tohle bylo trošku nadprůměrný, i když lidi by si některý mohli říct, že jsem úplně marnej! Marnej! Tak jo, dobře, jdeme dál. Vyzkoušíme Demomena. To jsem hrál jenom dvakrát, třikrát možná, nevím. Jsem zvědavý, jak se to s tím hraje, co dělá jeho zbraň. Třeba tohle nebo tohle, já nevím co jako. Bych to třeba někde vyzkoušet, někdy, kde jsou náboje. Oh. Co je tady střílíš po mně? To vyzkouším. Jo, to jsou ty, co bouchají, výborně. No i když oni bouchají tyhle, že jo. To je trošku neinteligentní věc. A teď ti naházím pár na těchhle z těch bomb. Tak, tady byl spy určitě. Já to se jim vůbec neumím! No dobrý, no, tak za to se, já bych za něj asi nehrál spíš. Takže vyzkouším inženýra. Nebo co to je? Jo, asi něco takýho. A počkám. Ještě 8 vteřin, to je nuda, strašná čeká, jak se podíváme na někoho, kdo to umí. O, ten to asi neumí. Ten to vůbec neumí, ten to lamí, prosím vás. Co jsem, jo, inženýr. Dostal jednu ode mě, no tak dá se, viď. Dá se, ale já bych potřeboval vědět, kam mám dát centrinu třeba. To se hodilo docela vědět. Protože jinak jako nic moc. A snad tohle video nebude moc krátký ani moc dlouhý. Protože jsem zase
Jedno také slovíčko, které se mi to nechce nějak moc říkat a nezapnul jsem si stopky, že jo, jak je mou... No to si děláš srandu, ježiš, ten na mě jednou vystřelí, kašlu na vás, dua heavyho. Zmetci jedni. Jsem neměl šanci tyho nejmenší proti němu. Jako s Demomenem, s Engineerem. Proti Soldierovi na blízko, to se asi moc nedá, že jo. Možná pro někoho, kdo to umí, to nejde tak hard, ale pro mě opravdu... Tady byl... Podle mě... Jeden ten, ježiš, jak on se jmenuje, Spy. Aha, už jsme prohráli, jak já utíkám. Tralala, tralala, tatara, už je po mně, už je po mně. No a já bych to viděl na ještě jednu hru. Dám si, ježiš, jak on se jmenuje. To s tím plamenometem. Jelikož jsem zapomněl, jak se jmenuje, takže... Jo, Pyra si dám a asi už na nový mapě jednu si dáme, nebo to ukončím. Ne, ještě jednu si dáme na nový mapě a uvidíme se to tam. Tak, jdeme random, jdeme toho Pyra, jak jsem říkal. Jo, a jdem s tímhle s tím Soldierem na útočnou misi. Bože můj, to je hrozný. Ty krás, to byly jatka. To nechceš. Jedna, a můžu jít do akce. Proč jsem to tenhle, já jdu sem takhle, já jdu s kamarádama. Jo, tady jsem minule umřel, to je dobrý vědět. To je dobře, že jsem jdu, tyjo, když jsem tady minule umřel. Jdeme se pomstít. Dej mu! Dej mu! Jo! Dobrý, pár rychů ode mě schytal. Tady mi sem střílí. No já myslím, že na tu dálku bude asi efektivnější on, takže já jdu pryč někam. Já jdu pryč tady. Já mu jdu na blízko. To tady s náma nějaký. Ne, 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 buď friend, buď friend. Dobrý, aspoň jsem ho zapálil. Dobře mi. No a už je po mně, je po mně. Nevadí, já myslím, že jsem zahrál docela dobře teď. Dva killy, jedna smrt, to není tak špatný pro mě. Aho, a zahraju si ještě za... za Pyra si dám ještě pár her, možná dvě, tři, jednu, nevím. Jdeme tudy zas. Protože tady je hodně... Hele, já chci tuto zbraň. A ne, tady se to vlastně nevyměňuje Gčkem, že jo, ty zbraně tady se nemůžu asi vůbec vyměnit, nebo jestli jo, tak mi to napište. Takže to by bylo dobrý, bych mohl. Ježiš, tady to lítá. Ježiši. Ježiši. Pojď sem! Ne! No tak nic, no, tak já zkusím spájet, do toho jsem ještě nehrál dneska. No jo, no, tak co se dá dělat, dostal jsem hezkou. Ne, abych to viděl, čtyřka se to dělá, jo. A jedničku si dáme. Opso, hahaha, tak to vůbec, chlape. Tady také proskáču. Takhle. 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 Přesně tady k němu. Tady já tady jsem mohl backstepnout. Ten jde po mně, ne? Ne, nejde po mně, dobrý.
To všichni umírají. A já jsem taky umřel. Jděte do háje, já to za ně vůbec neumím, já jdu za někoho, za koho to vlastně ani nemusíte umět. Stačí jenom držet levý tlačítko myši, že? Ano, je to heavy, pokud jste si nevšimli, koho si beru. Já jsem tam trojku. Pojď, ne? Bych ti dal, tyjo. Ale asi si vezmu dvojku jedničku, tak. A pomoc, tady to lítá. Teď mám nějaký menší lagy. Myslím, že na mě jde z boku. A to není dobrý, když do vás jde z boku. No a ještě jsem dneska nehrál za skautíka. Takže si dáme za skautíka. Ale furt nejsem poslední, tak to je dobrý, tyjo. Wow. Pojď sem. Nějaká intel... Oh. Co to bylo? Proč to zmizelo přede mnou? Dobře. Dostal jednu, to je dobrý. Teď jsem běžel někam, to vím. Ježíš, kde? A! Ah! My jste se úplně ztratili. No tak tohle ne. Tohle ne, to není hezký od vás. To vůbec není od vás hezký, jako 2 na 1, to je takový, jako je fér, jo, jako. Já jdu někomu dělat tohle. Já jdu support a nazdar. Poté, někdo, kdo chce healovat. No, je tu někdo takovej? Ne, ty ne. Já tě budu healovat, tady tebe, tak, pěkně tě nahealujem. Abys mohl pěkně do bitvy. Teď tady toho, ne, tady toho jsem chtěl. Tak, dohealujem ho, snad. Snad ho dohealujem, pojď, ty tě mediku, ty blbče. Vydá, aaa, jde do mě nějaký heavy, nějaký prase do mě jde. Ty krásou, co dostávám. Docela dost dostávám, kdo chce medika? Tady, všechny má z mediku, všechny. Ten má 2 mediky dokonce, já bych jako potřeboval medika, jo, ale to já nejsem tak důležitý. Já jsem jenom support, jo, to, toho už máš, dobře. Ty vole, zabij to. Tak, já jdu pryč. Možná jsem nejdýl naživo jako s tímhle. Au! Dej ti mediku už. Tak kam jsi běžel? Asi umřu. No jo, no, tak nedá se nic dělat, ale... Docela jsme toho nahýlovali všechny. Podle mě. To nebylo tak špatný. A já už nejdu za medika, já jdu za Pyra. Takže Pyra je dost efektivní. Třeba na mediky. Jo. Tady nikdo zase není. Já bych to někoho potřeboval. Ježiš, tamhle Pyro. Ty nemám rád Pyry. Ani za Pyra, nemám rád Pyra. Ty vole, to bylo letěl kolem hlavy těsně, to si děláš srandu. To si děláš! Dobrý, tady už umřel, tak jdeme sem. No ne. Vůbec. Ne, prosím, pomoc! Mami! Ani do prčic! Dobrý, to jsme se třásli, možná ho někdo spíš zabil, protože jinak bych umřel já. A už bychom mohli vyhrát. Co tady pro koláček? Tak. Jdeme tady do nějakých... Já vůbec nevím, kde jsem, ale to je jedno. Já jdu tady takhle. Achievement! Nevím vůbec za co, ale...
Nevadí, kdybych to možná přečetl, tak bych byl moudřejší, že? Ale jsem předposlední a já už se disconnectnu, protože tohle je konec videa. Pokud se vám video líbilo, tak můžete dát like, komentář, mi tam napsat nějaký úplně krásný, nebo dát odběr, ten je úplně fuk. Tohle video můžete také sdílet, bla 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 bla. Takže to je ode mě všechno a zdarec.